Hezký den, milí diváci. Jsem ráda, že opět po roce můžu u nás ve studiu přivítat hlavního organizátora vsetínského Stoupa Cupu, pana Zdeňka Čablíka. Ahoj, Zdeňku. Ahoj, Barču. Zdeni, loňský Stoupa Cup byl ve znamení benefice, ale když se vrátíme ještě o pár let zpátky, řekni nám něco o historii tohoto turnaje. Náš hokejbalový turnaj se datuje od roku 2006, kdy vlastně byl vymyšlený jakože benefice, jako vzpomínka na našeho tragicky zesnulého kamaráda Ondru Stoupu Vaculíka, který umřel v roce 2005. První ročník jsme odehráli v roce 2005, který byl takový, jakože se sešlo pár kamarádů, kde jsme si zahráli na hřišti za průmyslovku, jenom takhle pro srandu. A od roku 2006 už je vlastně právoplatně turnaj počítaný jakože na léta. Jak jsem ji zmínila, loňský ročník byl ve znamení benefice. Jak se vydařil a jak se daří Kubíčkovi? Já nevím, jakože asi bych se vrátil možná někde na začátek celé té benefice, jak jsme se k tomu vlastně dostali, kdy celý ten turnaj vlastně Stoupa Cupový mají lidi rádi, už za tu dobu vlastně na Vsetíně chodí rádi hrávat, baví je to. A my jsme vlastně tu celou tady tuhle akci chtěli nějakým způsobem posunout, protože ji posouváme každý rok nějakým směrem. A loni nás napadlo, že bychom zkusili udělat turnaj jako benefiční. S tím, že vlastně celou tu radost těch lidí zkusíme zmotnit a nějakým způsobem ji poslat dál. Našli jsme adekvátní rodinu střítezkých malého Kubíka, vlastně na kterého se to loni vlastně celé událo. Vybralo se neuvěřitelných 280 tisíc korun, což pro nás byl úplně neuvěřitelný zážitek. A nejenom pro nás, myslím si, že pro celý Vsetín, že jsme tomu jakože dost se tomu obětovalo. To na jednu stranu, ale na druhou stranu zpětná vazba lidí, kteří nám posílali finanční prostředky, byla úplně úžasná, fantastická. A malý Kubík ještě není úplně vyléčený, malý Kubík se léčí pořád. A včera zrovna jsem mluvil s maminkou a bohužel nastaly nějaké nedálé komplikace, kdy Kubíkovi padají krevní destičky, takže Kubík je teďka v současné chvíli na odběrech a na pozorování v nemocnici, aby mu přišli vlastně na to, co mu je. Ale jinak brchá se, donedávna měl, už mu vlastně vysadili medikamenty, vysadili mu léky, takže se brchá se, náš kapitán se brchá, rostou mu vlasy, má narostlé vlasy a už jde to všechno správným směrem. Jako věříme tomu, že tady tahle okolnost, která tam teďka nastala, je jenom chvilková, že všechno půjde prostě dál tak, jak má. My Kubíkovi samozřejmě držíme palce a moc ho zdravíme. Letošní ročník nese název Benefice Vojta. Můžeš nám říct nějaké podrobnější informace? Určitě můžu. Benefice Vojta. Vlastně po tom loňském roku jsme neže čelili, ale dostávali jsme jako takové otázky, jestli něco takového hodláme zopakovat. My jsme se s mým kamarádem Tomášem Blaškem, který je můj kamarád a spolupořadatel tady tohle turnaje, bavili, jestli uděláme něco podobného zase letos. Po tom úspěchu, vlastně, který se udál, nám spousta lidí říkala, že určitě to máme vyzkoušet. A vlastně ten druhý ročník je v tomhle směru takový zlomový, že první ročník je boom, jo, něco nového, co se vlastně tady stalo, co lidi asi moc neznali. Tím, že vlastně posílali ty peníze, tak si bralo tolik peněz, ale letos už je to o něčem jiném, jo? Že vlastně už víceméně víme, do čeho jdeme, co se bude dít, co se uděje a čekáme na ten výsledek, který bude a podle toho se vlastně budeme odvíjet dál, jestli vlastně budeme tu benefici, jestli to vlastně má smysl nebo nemá. Malý Vojta je, no, rodina z Měliková je rodina tady ze Vsetína, malý Vojtík má metabolickou poruchu buněčného jádra, což znamená, že malý Vojtík má opožděné vyvíjení, ať mentální nebo pohybové. A náš cíl, vlastně, nebo naším cílem téhle benefice je vybrat peníze na asistenčního psa, který by malému Vojtíkovi měl pomoct v jeho rozvoji, ať psychickém, ať pohybovém, ať rozumovém. Takže vlastně ten pes mu bude kamarádem a bude mu takovým velkým, bude mu učitelem a bude mu prostě pomáhat v různých situacích. Měl by ho hlídat, aby prostě Vojtík jakože nepadal třeba, já nevím, například z postelky a takovéhle věci. V jakých částkách se tyto psy pohybujou? Vícik tady tohle psa není vůbec tak levný, jak si spousta lidí představuje. Ono nejde o deseti tisíce, ale v téhle věci se jedná o statisíce, jelikož toho psa
je potřeba vychovat vlastně na míru. Jo? To je, když půjdete a koupíte si auto, které prostě chcete, aby bylo takové, jaké vy potřebujete, tak vlastně je to takhle udělané i s tím hafákem. Čili ten pejsek je teďka někde buď štěňátko, ano. Nebo ještě není? Ano, ještě není, anebo je. A vlastně potom, kdy Změlíkovi podali žádost, vlastně, aby tohohle psa dostali, jelikož na toho psa se čeká, já nevím, na ten výcvik. Ten výcvik toho psa trvá rok a půl až dva roky, jo? Takže oni teďka čekají na to, až jim toho psa přiděli, s tím, že my vybereme tady tyhle penízky, které se přepošlou na účet nebo na transparentní účet dobrých tlapek, co je vlastně starý, to je obec, nebo takhle, to je nějaký spolek, který je ve Starém Plzenci a který by vlastně toho hafaka měl Vojtulovi na míru vychovávat. Nebo cvičit, ne vycvikovat, ale cvičit. Zdeni, jak jste přišli na to pomoci právě Vojtíškovi? Tady tahle otázka mě úplně strašně moc těší, jelikož v téhle situaci, nebo celé na tady téhle benefici je nejhorší najít někoho, kdo vlastně tu pomoc potřebuje. Já vím o tom, že prostě spousta lidí doma žije s nějakým, prostě když to řeknu blbě, svojím trápením a víceméně se za něho stydí. Dát ho prostě nějakým způsobem najevo, říct, že ty penízky potřebují nebo jakoukoliv jinou pomoc. Pro mě, jakože hlavního pořadatele, je tohle úplně více, nebo tohle je prostě nejsložitější věc. Přijít a někoho najít, komu bychom mohli pomoct. Že v téhle situaci jsem byl za paní Důlovou, která je ředitelka Charity tadyhle na Vsetíně. Ta vlastně byla první, kdo nám rodinu z Milikovu a malého Vojtulu doporučil. A druhý člověk byl pan primář dětského oddělení ve Vsetínské nemocnici, pan Rubind. A od něho jsme vlastně dostali stejné ty reference, jak od té paní Důlavové, takže tihle dva lidi nám s tím výběrem hrozně moc pomohli a já jim za to moc děkuju, jako že nám byli vstřícní a že nám tady v tomhle pomohli. Jak můžou lidé Vojtíška podpořit? Zase je to víceméně stejné jako loni. Máme transparentní účet, na který je možné zaslat jakoukoliv částku. Jo? Nikdo se nemusí bát, že když tam pošle 50 korun, že se na něho někdo bude dívat přes prsty. Tahle benefice je cílená jakože na lidi, na to, aby prostě posílali to, co si můžou dovolit sami. Nikdo nechce, aby někdo posílal 100 tisíce a okradl svoje rodiny a děti neměli co jíst tady. Takže to je jedna věc, je vlastně tenhle transparentní účet. Druhá věc, nechali jsme udělat určité propagační předměty zase jako poděkování lidem jako za loňsko, jakož spousta lidí nám řekla, že by chtěla mít památku na takovou akci s tím, že na ten účet přispěje nebo přispěje na samotném tom turnaji. Takže na samotném turnaji budou moct lidé koupit, já nevím, trika, budou tam sedací bagy, budou tam náramky, které se dají koupit u Pepi Mikeše v posilovně, což znamená v Mickey Gymu a v neposlední řadě na pobojce ČSOB tadyhle na Vsetíně na náměstí. Takže nejenom posláním penízku na transparentní účet, ale také přímo na StoupaCupu, který proběhne. A teď bych tě poprosila, jestli diváky pozveš, protože věřím, že to bude akce veliká. Věříme, že to bude akce veliká, jakož zase máme přislíbenou velkou účast už dost známých nebo velkých hokejbalových men, což letos proběhlo hokejbalové mistrovství světa v Pardubicích a z těchhle plus minus 30 lidí, kteří tam hráli, tak měli bychom jich plus minus 8-9 na samotném turnaji, což je jakože opravdu pro nás neskutečný progres toho turnaje, že prostě se nám hlásí lidi, jezdí sem rádi. Takže samotný turnaj je 29. července od 7:30 na hřišti za Průmyslovkou. Finálové klání nachystáno, těžko odhadnout, ale plus minus 4.-5. hodina, takže se přijďte určitě všichni podívat a bude to hodně dobré, hodně dobré. Máme přislíbenou účast, takovou perličku, když všechno dobře dopadne, účast České televize, která by nás měla přijet natočit, takže to jsou prostě věci, které jsou úplně super. Které ze známých osobností budou k vidění tady na tomto turnaji? Už jsem mluvil o hokejbalistech předních českých, což znamená Tomáš Vrubel, Dominik Barnušák, Michal Trčka, náš velký kamarád, Tomáš Kudela. Já teďka z hlavy, jakože takhle mi to tak... Juka Žečko, reprezentační brankář. No a k tomu všemu máme slíbené nebo přislíbenou od Ondry Němce, kdo by se chtěl přijít podívat a vyfotit se, že Ondra Němec nám doveze vlastně extraligový pohár, který vyhrál s Kometou Brno letos. Máme přislíbený pohár od Duliho,
který skončil, zase který vyhrál hokejbalovou extraligu, a požádali jsme pana Tobolu, a který byl tak schudný, a půjčí nám vlastně pohár, který vsetinští hokejisté vyhráli za druhou ligu. Takže všechny ty poháry tam budou na výstavce, budou tam nachystané, a kdo bude chtít, tak si může přijít vyfotit a podívat se. No a samozřejmě v neposlední řadě, že bohužel se na podzim stala bohužel taková tragédie, nebo taková tragédie, dost vážná tragédie, kdy nám umřel vlastně Libor Topolánek, kamarád, který nám jakože dost pomáhal tady s tímhle turnajem, který nám vlastně ten turnaj zprofanoval de facto do České republiky, hokejbalové republiky. A moc rádi bychom uctili jeho památku, takže budeme vzpomínat na Libora Topolánka, na kterého určitě nechceme zapomenout. Zdeně, já ti strašně moc děkuju za to, že jsi k nám přišel po roce. Já věřím, že se nevidíme naposled. Divákům samozřejmě budeme přinášet podrobné informace, nejen před turnajem, ale i v průběhu turnaje, a potom bude následně videoreportáž z turnaje. A věříme, že se akce podaří, že Vojtíškovi bude co nejlépe, vybere se co nejvíc penízků, pejsek bude spokojený, perfektní, bude mít nové, bude mít nového pána a krásný život. Já, jestli mi dovolíš ještě, když už mám tady tuhle možnost, já bych hrozně rád poděkoval jako všem těm lidem, kteří s námi ten příběh žijou, ať loni, ať letos, všem těm, kteří nám ty penízky posílají, nebo nám na ten Vojtův účet loni, na Kubichův účet. A prostě pro nás je tady tohle hrozně jakože hrozně silný zážitek, že prostě vidíme, že děláme něco, co má smysl, že je to fakt dobré, a že ten Vsetín se nějakým způsobem združí, ať nejenom Vsetín, ale hlavně Vsetín, a že prostě věřím tomu, že to všechno dopadne dobře a že to psát tomu Vojtulovi domů přivedem, že se to všechno podaří, že to bude dobré, takže děkuju moc. My taky děkujeme, držíme palce a uvidíme se na turnaji, který proběhne dne 29. července od 7:30 na hřišti za průmyslovou školu. Těšíme se na vás. Přijďte se podívat na výbornou zábavu, kvalitní hokejbal a super lidi. Děkuju. Hezký den. Já děkuju taky. Brzy na viděnou. Nemůžete být všade. Když ale čtete Jalovec, víte o všeckém. Jalovec vycházá každé úterý.